jak vybrat šaty na maturitní ples? Šaty je důležité vybírat rok až půl roku dopředu, a to hlavně mimo sezónu. Protože chceme mít ten nejlepší výběr a hlavně, aby salony nebyly přeplněné. Existuje několik možností, jak si vybrat šaty na maturitní ples. První možností je nákup šatů online. Na internetu máte k dispozici široký výběr krásných šatů. Například na našem e-shopu Vera Martinelli. Najdete tu mnoho cenově dostupných variant. Jedinou nevýhodou nákupu na internetu je, že šaty si nemůžete rovnou vyzkoušet, takže nevíte, jak vám padnou. Ale nebojte se, na e-shopu Vera Martinelli můžete šaty kdykoliv vrátit, pokud vám nesedí. A my vám vrátíme vaše peníze zpět. Další možností je výběr šatů v půjčovně anebo koupě šatů v salonu. Zde si můžete vyzkoušet šaty přímo na místě a mít jistotu, že vám perfektně padnou. A nakonec je výběr střihů a typů šatů. Maturitní šaty nabízejí spoustu možností, od princeznovských střihů až po elegantní šaty. Pro více takových videí dejte like a sledujte profil Vera Martinelli.